Další zajímavou akci pro širokou veřejnost uspořádal minulý týden Dům dětí a mládeže Sluníčko. Vázala se k Mezinárodnímu dni země, který připadl na pátek 22. dubna. Už o den dříve se tak lidé, kterým ekologie není lhostejná, sešli v parku u polikliniky. Připravili jsme pro širokou veřejnost stánky, které jsou zaměřené ekologicky. Jako například Dům dětí a mládeže Sluníčko připravilo ekoateliér, kde si můžou děti vyrobit výrobky za drobný poplatek, například narcisek z vajíčkových plátů. K akci se připojilo také město Otrokovice a tradičně i Naděje, která ve svém stánku prodávala výrobky klientů od keramiky až po dílka z drátků. Poprvé se veřejnosti blíže představil i dětský parlament. Udělali soutěž zaměřený na Den země, kde bude vylosovaný potom jeden vítěz a získá pěknou cenu, kterou dalo město Otrokovice. A samozřejmě nemohla chybět ani spousta her a dobré zábavy, živá hudba a stánky s občerstvením.